Vítejte na mém dalším videonávodu. Tentokrát se bude týkat roznásobování závorek a vytýkání před závorku. Začneme roznásobováním závorek. Máme-li příklad 4 krát x minus y, tak je to vlastně to samé, když máme závorku a před ní nějaké číslo, písmeno, případně v budoucnu jinou závorku, kterou máme roznásobit, tak fungujeme tak, že máme 4 krát x a 4 krát minus y. Toto je vlastně plus 4, takže je to 4 krát x minus 4 krát y. Ještě jednou, co jsem vlastně udělal. Vzal jsem tuto čtyřku a vynásobil tímto plus x, pak jsem vzal tuto čtyřku a vynásobil minus y. To je samozřejmě ta nejsnažší varianta. Dostaneme se k něčemu trošku těžšímu. Minus x krát a plus 4. Nyní to funguje tak, že vlastně násobím minus x krát plus a je minus xa minus x krát plus 4 je minus 4x. Proč minus? Protože minus krát plus je minus, to víme. X krát 4 je to samé jako 4 krát x. Proto je to minus xa minus 4x. Dostáváme-li se do situace, že musíme vynásobit dvě závorky mezi sebou. A minus 3 krát b minus a. Nyní fungujeme tak, že vlastně každý člen z první závorky vynásobíme každým členem z druhé závorky. Jen je třeba uvědomit si znaménka. Tento člen je plus a minus 3 plus b minus a násobím. Plus a krát plus b je a, b. Plus a krát minus a, plus krát minus je minus, a krát a je a na druhou. Minus 3 krát plus b je minus 3b, minus 3 krát minus a je plus 3a. Ještě jednou. Každý člen z první závorky plus a krát plus b je ab. Plus a krát minus a je minus a na druhou. Minus 3 krát plus b, minus 3 krát plus b, minus 3b. Minus 3 krát minus a plus 3a. Dostáváme se k trošičku zapeklitějšímu příkladu. 2x minus 5 krát 4 minus 3x. Minus 4 minus 3x. Jednotlivé členy si nejdřív přečtu. Plus 2x minus 5 minus 4 minus 3x. Každý s každým. Plus 2x krát minus 4 je minus 8x. 2 krát 4 je 8. Znaménko plus krát minus je minus. 2 krát 4 je 8. x. Plus 2x krát minus 3x. Znaménko je plus, minus, výsledek je minus. 2 krát 3 je 6. X krát x je x na druhou. Teď minus 5 krát minus 4 plus 20. Minus 5 krát minus 3x plus 15x. V tuto chvíli bychom to jako v minulých případech podtrhli. Ale pozor. My zde máme napsáno, že to je minus 8x plus 15x.
to se i podle mého minulého videonávodu dá vlastně sečíst. Takže je to minus 8x plus 15x je 7x. Klasika. Minus 8 jablíček plus 15 jablíček je 7 jablíček. Furt dokola stejně to samé. Minus 6x na druhou plus 20. Teď vás napadá, proč nemohu sečíst 7x a minus 6x na druhou? Vždyť to přece je možné. Není to tak. Vy víte, že sčítat a odčítat výrazy a členy mohu jenom tehdy, když mají stejnou mocninu. Nemůžu sečíst x a x na druhou. To prostě nejde. Tak ten matematický svět nefunguje. Někteří kolegové ještě v tuto chvíli chtějí, aby byl výsledek seřazen podle velikosti mocnin, minus 6x na druhou plus 7x plus 20. To je už v tuto chvíli o nějakém formalismu, ale má to samozřejmě důvody, proč to takhle srovnávat. To, jakmile narazíme na složitější výrazy, bychom mohli používat. Takže roznásobení závorek. Každý člen z prvé závorky s každým členem z druhé závorky. Potom, jestliže se mi v výsledku vyskytnou stejné členy, poté se ty členy sečtou. Nyní si dám druhý papír, ve kterém budeme vytýkat předzávorku. Vytknutí předzávorku je vlastně opak roznásobení. Začnu znova s tím roznásobením. Jestliže mám 4 krát závorka x plus 2, tak se to vlastně rovná 4 krát x plus 4 krát 2, neboli 4x plus 8. A teďka to zkusím napsat obráceným postupem. Představte si, že mám příklad 10a plus 15. A já budu mít za úkol vytknout před závorku něco. Když se na toto kouknu, tak desítku mohu napsat jako 5 krát 2. Je to tak? 10 je 5 krát 2. Ačko tam zůstává. Plus 15 mohu napsat jako 5 krát 3. Neboli, vidíte, že v každém z těch členů mám číslo 5. Tudíž 5 může před závorku 5 krát 2a plus 3. To je výsledek. Takže já vlastně hledám, a teď když si vzpomenete na krácení zlomku, tak je to velmi podobné. Já hledám společný dělitel čísel v jednotlivých členech. Společný dělitel desítky a 15. A zásadně hledám největší společný dělitel. Zkusíme jiný příklad. 10xy plus 7xz. Tak a teďka, co je tam stejné? Desítka, sedmička. Ty opravdu společného dělitele nemají. Sedmička je prvočíslo, tudíž a v desítce logicky není. Takže mi to nevyšlo. Ale máme tady písmenka. Proměnné. Mám tady x a x. Takže já to vlastně můžu napsat jako 10 x y plus 7 x z. Co je v obou členech obsaženo? V obou členech je obsaženo právě to x. Takže x může před závorku x krát závorka 10y plus 7z. Na moment. Přeruším, zvoní mi telefon. Po vyřízení telefonu mohu pokračovat. Takže já vlastně jsem zde zjistil, v tomto příkladě, že ta proměnná x se
je v každém z těchto dvou členů, tak ji mohu vytknout před závorku. Tady se mohu vytknout číslo, tady proměnou. Když dám tento příklad, třeba 14ab plus 16bc. Tak a to je teďka kombinace. Protože já mohu vytknout jak to bčko, vidíte ho, tady i tady. V obou členech mám bčko, je to tak? Takže b se dá vytknout před závorku. A teď, tady je a, tady a není. Ačko vytknout nejde. Tady je c, tady c není. Cčko vytknout nejde. A teď co s těma číslama? 14 a 16. Mají nějakého společného dělitele, nějaké číslo, které je dělitelem obou dvou? Jde 14 vydělit nějakým číslem a tím samým číslem je 16? Jednoduchý, dvojka. 2 krát b a v závorce mi teda zbyde 14 děleno 2 je 7 a to bčko ušlo pryč. Já jsem ze 14 udělal 2 krát 7. Z 16 jsem udělal 2 krát 8. Takže zde mi zbyde plus 8c. Mám výsledek. Tady jsem zapomínám potrhávat. Pardon. Takže já můžu vytknout jak číslo, tak, promiňte, že to tak nazvu, tak písmeno. Já mohu vytknout jak čísla, tak písmena. Teď se teda dostaneme do trošilinku těžšího. Zamysleme se. A na druhou se dá napsat jako a krát a. A na třetí se dá napsat jako a krát a, nebo třeba jako a na druhou krát a. Tohle mějme na paměti. Píšme příklad. 8x na třetí minus 10x na druhou y. Tak, první jednoduchý je číslo. 8 i 10, společný dělitel je 2. Ale tady mám to x na třetí, tady x na druhou. Něco s xem půjde, ale kolik? X na třetí můžu napsat jako x na druhou krát x. X na třetí je x na druhou krát x a tady mám x na druhou. Takže já můžu vytknout 2x na druhou. Co mi teda zbyde v závorce? 8 děleno 2 jsou 4. X na třetí, x na druhou zmizí, zbyde mi tam x minus 5, x na druhou šlo pryč, y. Jak to, že je tady 5? 5 je to prosím vás proto, že řeším 10 děleno 2 je 5. X na druhou jsem vzal a hodil před závorku, takže mi zmizelo. Z x na třetí jsem vzal x na druhou před závorku, zbylo mi tam samotné x. Jako poslední specialitu si nechám vytýkání minus jedničky a pak uděláme jeden komplexnější příklad. Když potřebuji z výrazu 5x minus 7y vytknout minus jedničku, tak je to minus závorka minus 5x plus 7y. Co jsem udělal, když jsem vytknul minus před závorku? Všechny členy v závorce se mi obrátila znamenka. Minus jsem dal před závorku, z plus 5x se stává minus 5x, z minus 7y se stává plus 7y. Takže když budu mít před závorku minus jedničku, nebo minus před závorku, a budu mít úlohu minus 2a plus 7b minus 8c minus 9x a vytýkám minus jedničku, tak je to minus závorka a postupně. Minus 2a je plus 2a. Plus 7b je minus 7b.
Minus 8c je plus 8c. Minus 9x je plus 9x. Vytýkání mínusu před závorku. Tak. Naposled, aby jsme si ukázali trošičku vytknutí, něčeho zajímavějšího, zkusíme toto. 33 x na čtvrtou, y na pátou, z na druhou, minus 33 plus 121 x na druhou, y na třetí, z na třetí, minus 66 x na třetí, y na čtvrtou, z. Tak, to je složitost. Určitě se v tom teďka někteří vás začínají ztrácet, ale nevadí, dáme to dohromady. Za prvé čísla. 33, 121, 66. Ověřím si, je to dvěma, lichý čísla není třema, 121 není třema. Pojedu dál a zjistím, že je to 11. Takže vytknout můžu číslo 11. X na čtvrtou, x na druhou, x na třetí. Všechny členy mají x na druhou. Y na pátou, y na třetí, y na čtvrtou. Y na třetí. Z na druhou, z na třetí, z. Z. Vždycky vybírám toho největšího společného dělitele. X na druhou je v x na čtvrtou obsaženo úplně, v x na druhou obsaženo úplně, v x na třetí obsaženo úplně. Takže z 33 11 jsem vytknul, zbyla mi minus 3. X na čtvrtou, tady mám x na druhou, takže x na čtvrtou, x na druhou. X na druhou krát x na druhou je x na čtvrtou. Zbylo mi zde x na druhou, y na druhou, z samotné. Takže ještě jednou, aby mi tohle a tohle mi musí dát dohromady toto. Y na třetí, y na druhou musí být y na pátou. Z krát z je z na druhou. Tak toto uděláme ve všech. Plus 11. X na druhou jsem vytknul ven, zmizelo, y na třetí zmizelo, zbylo mi z na druhou. Minus 6, x, y, konec. Toto je příklad, který na první pohled se zdá velmi složitý, ale když se na ní znova koukneme. Myslím, že se nemusím rozšiřovat o čísle 11. Není jiný dělitel společný 33, 121, 66 než 11. To zvládáme všichni. A teď ty xa. Tady mám x na čtvrtou. Já vím, že x na čtvrtou je x na druhou krát x na druhou. Souhlas? Určitě. Y na pátou je y na třetí krát y na druhou. A z na druhou je z krát z. Takže já hledám takovou mocninu, která je obsažená ve všech třech členech. Tady je na čtvrtou, tady je na druhou, tady je na třetí. Takže na druhou tam je vždycky. Na pátou, na třetí, na čtvrtou. Na třetí je tam vždycky. Na druhou, na třetí, na první, na prvou je tam vždycky. Tak vážení přátelé, končím svůj videonávod na téma vytýkání předzávorku a roznásobování závorek. Naše příští setkání už bude o vzorcích.